mladí vystavovatelé předváděli tak jako soutěži Junior Handling, takže děkuji. Ještě všechny pejsky postavte do výstavní pozice. Ty si hlídáš prcka, nic nedělá. Ale já jsem to byl ten, to byl běh Kříškovej, takže se on nemůže být. Vzhledem k tomu, že tady máme hodně soutěžících, já si vyberu tři do užšího výběru a než tak učiním, tak vás zlepším.